A já zdravíš Gamler, Gamlerky, vítejte u našeho dalšího videa z hry Outlast z DLC Whistleblower, nebo jak to má nazvat. Jsme tam, kde jsme skončili, za kamenou jsem vůbec nehrál, to bych se ani nemohl dovolit, je to přece série. Takže jsme skončili, tady jsme vlastně přišli to vytrací všechno, tady nějaký ferdík nám tady leží. A hádám, že se vydáme asi tady tudy. Jak jste si mohli všimnout, tak dlouho nebylo video, je ten, ty vůbec, to já škám, neděj. Dlouho nebylo video, jelikož poslední dobou byl problém jak s downloadem, tak uploadem. A nemohli jsme, třeba když jsme dali volko, tak jsme neustále měli lagy a bylo to nejasný. Jsou to sice taky menší výmluvy, ale však to znáte. Ještě bylo něco kolem dodělávání Joška a takovýhle blbosti. Nebudem to zdržet, když se vám dostat. Jasně, máme i proto nějaký rádio. Teď nějaký typický zvuk, jako by to byl typický ten Wallrider. Jakoby nic tady nevidím. Nevidím. Jdeme dál. Tady se na někdo dobývá. Nevím, jestli se dobije. Už to asi zdá, hele, baterka. Oh, fuck, kolik jich máme? Máme tři baterky, to není nic moc. Do té dveří se bohužel dostat nemůžem. Nic, jdem dál. Koukám tady Wallrider a jsem měl nějakou house party. To tady trošku rozjel nějaký. Pohra se moc. Je to bublí. Ne, proč tu rukovám takhle, já jsem při tom vzduchu. To trošku nedomyslím. Ale jako pěkně ho to tady rozjel, pěkně, pěkný střeva. Tak. Koukám tady ještě nějaký doktorek dostal nějakou projížďku. A tam se tam někdo dobývá, tak já si radši zavřu. Jasně. Takže vlastně nemám na výběr, pomoct ti stejně musím, to zmáčnu. Takže to je nějaký vlogísek. Takže zdravím Gamler, Gamlerkyně, vítejte u našeho dalšího vlogísku ze hry Outlast, nebo ve hře Outlast. Tentokrát se nacházíme tady s nějakým frikulinem, který by chtěl být osvobozen a my nemáme na vybranou a musíme to zmáčnout. Jsme to otevřeli a vypadá to, že ho ostudu nemine. Takže nakonec to byl nějaký faker, co nás tady fejkoval a byl to obyčejný člověk. Dej mu, dostaš to hovno. No, pěkně mu dáváš. A teď utečeš, viď? No jasný, ještě aby se zůstal. Ne, vždycky, když tam naběhne kamarád, tak to mám začít natáčet a nevím proč. Takže, jestli máme se dostat pro to rádio. A jiná cesta, než jít zpátky, koukám, není. Proč pomalu otevřem, ale nebudem. Co to je? Wallrider! Schovej se! Dovnitř. On dá se sem, co? Myslíte, že jdu sem? Jo. A jde dovnitř? Jak to, že? Ale jak to mě mohl najít? Takže to mám jako utíkat tam tudy, jo. A to se mi dá trošku jako bullshit. Či je to, že tady to už ho rozsekal. Takže jako myslíte... Či jdu ven. Jasně, teď jsem pojel Wallrider. Já zavřu, schovám se tady. Myslíte jako, že mě najde? Že to by byl trošku jako blbost. Protože mě ani neviděl a najít mě tady taky nemůže. Už jde sem? Už je tady. Ne... Ale to je blbost prostě! Au, může bolet. Nevím, je to blbost, ale prostě. Takže já mám jako běžet tam? No tak bude mi běžet dál. Za Mjolnem. YOLO! Asi s... Jo, jsem, aha. Jasně, tak proto jsme to vlastně odemykali. Myslím, že sem už nemůžeš? Koukám, tam nějaký doktor ještě běžel. A co teď? Jasně, právě máme najít to rádio. Čiže, kudy... Kudy tu do Betlém? Nebudem. Tudy ne. Takže se podívám, tady je víc světla, tady se mi to víc líbí. Tady by mohly být nějaký fucking batteries. Aha, já nevím, že možná nahoru vyskočit potom. Možno. Já nevím už. A nějaký dokumenty. Zde si to číst nebudu, blbosti. Zajímá mě to. Zase tak dobře anglicky nevím, abych to... Ale možná bych to nějak dokázal přeložit, nevím. Takže hádáme, že asi tudy. Nemůžeš tam líst. Semka, to je trapný. Čekaj, můžu se nějak...
Dá se tady lehnout? Nedá. Že tudy. What? Oh my god. Ten zvuk se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Kur. Tudy. Ten zvuk se mi vůbec nelíbí. Doufám, že to nebude něco strašného, já se z toho fakt podělám. Tam někde. Hej, on má brusku. Má brusku. Asi mu řezal v koule. Aha. Jako spíš zežral. Jo, tady nebudu rušit. Myslím, ty mrtvé se stejně pat nebudou, to je taky dobře nedomyšlený. Koukám tady nějakou hovězí polívku. S příchutí lidské moči. Mňamka. Ještě tam žere. Počkej, tady je? Nebo kde byl? Kde byl? Není. Fuck. Kudy? Já to chci vidět. Počkej, kudy? Aha, kudy. Trošku nedomyšlený, nebo prostě taky úplně nějaký blbost. To je mikrovlnka. Co mu děláš? Co mu děláš? Chci blíž. Oh. Jo, ty jsi to usmažil. No, no, tak nevypadá, že ho miluješ, co mu děláš. Doufám, že nebudeš hodit nás, fekále. Oh. To je srdce. Ne, plíce. Pěkně ty. Teď proč po nás? Aha, nenažranec. Tady koukám nějaký další doktoři. Doufám, že tam taky zůstaneš. Protože nechtěl bych si s tebou jako zahrávat. Teď se radši zavřem. A půjdem dál. Takže tudy jít nemůžem. Takže jdeme tudy. Tady to útočko. Už by tady mohlo být něco ale akčního, protože to je zatím pěkně nudný. A chtěl bych se trošku po... Pokakam. Tyvo. Co někdo přišel? No co to bylo? Ne, asi ne, to se nás zdal. Pomalu od saving, takže teď se tady něco určitě bude dít. Jaký Outlastu zvykem? Nevím, zavřeme. Jdeme dál, jdeme dál. No jasně, jdeš. Jasně. Tam něco je? Nic není. Asi nejdeš. Tak jsem to přelez, co tady teďka bude? Uložil se to, neuložil, já nevím. Doufám, že tady nebude ta brusanda. Nevím, jak jinak bych... No jasně. No jasně, je tady. Je tady mikrovlnka. Nebo jak mu budeme říkat? Nebudeme něco kopírovat, jak mu budeme říkat? Budeme mu říkat... Jak mu budeme říkat? Budeme mu říkat... Bruskotrubka. Ne, to je blbý. Nevím, něco ještě vymyslím. Ale jako, bych byl nerad, aby mě tady načapal. Já si radši přibuju baterky. A nějak to tam ten vykouma. Protože nerad bych, aby mě tady se smažil. Tady není. A on čel tam, každou chvíli se podle mě vrátí. Nebo ne? Už jde? Ta hudba se mi nelíbí. Tak to bych ho slyšel, ne, kdyby šel. Toho brusku. Čekej. Já nevím, kde. Tak půjdu opatrně.
Já teď se schovám pod stůl. Už jde. Už to slyším. Už ho slyším, Parchanta. Jasně, už začíná dýchat, už slyším víc brzku, takže už se přibližuje. Už se přibližuje karbusák. Už je tady, už je tady. Říkám, usměv. Jsi ve Full HD záběru. Usměv. Ta mě nemůže najít, že ne? Ne. Jako je tady celkem do světla. Nemůžeš mě vidět. Jasně. Teď seš tam, ne? Co? Půjdeš tudy nebo tudy zpátky? Protože já nevím, jak se tam potom přes tebe dostanu. Počkej teď. Uvidím ho tady, když půjde. Asi už tam šel. Kde? Kde? Já nevím, kam zmizel. Tam musel, prostě to nemohl jít. Ukaž se, vystrož paru žáčky. Já nemám baterky, baterky. Já nevím, kde. Já to jolnu, on to jolnu. Teďka někde vyskočí, ne? Jako zadobejt nemůže, je jasný. To je zamčený. Tamhle, tamhle. Tamhle, tamhle zadu. To máš tak velký okruh, že nebo tam se dá nějak projít. A jako s tebou si zahrávat moc nechci, kamaráde. Jedině prostě počkat, až půjde sem a tam. Už jde, takže teď se budeme se snad držet pod dřepu a doufám, že nás neuvidí. Fekální. Fekální brusák. Brusák. Tak pojď. Jseš tady. Nerychlí, hlavně. Buď v klidu. Cože? Tak pojď, kámo. Trošku si zaběháme. Pojď, Barče. Nope. Nope, kudy, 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 tudy. Otevřete ty dveře. Zavři. Už se sem dobývá, Parchant. Kudy tady? Pomoc. Ne, ne, ne. Pomoc, nevidím ho. Nevidím ho. Kde? Jsem se to trošku započil, jako. Jako v pohodě byly horší věci. Kde, jdeš sem? Půjdeš sem? Počkej, tady je. Tady byl. Já ho viděl. Ty už natačíme kolem 14 minut, ale udělali jsme úplný hovno s proměnutím. Tady je. Karbusák. Karbusáku. Ty jeden magoráku. Karbusák, brusák. Jseš pepane. Šel spát. Šel spát. Čekaj, co je zahřený dveře, jasně. Čekaj, tady jiný. Kam tudy? Já nevím, kam šel. Bože, tady by mě vidět ani neměl. Čekaj, tam nahoru? Se nedostanu.
Tamhle. Takže jedině počkat, až sem dojde a to trošku natáhnem, no. Já potřebuji ušetřit s baterkama, takže to vypnu. Budeme takhle čuval pod postelí, uděláme si tady cooking. Já taky jeden z toho prostě natáhče bylo, že jsem hrál ještě Vovko na ten staru, a tam je teďka ten katáč, tak to tam nějak rozšíříme, s Kildou máme, s klukama tří, už se to celkem rozjelo. Na Artemisu u Hordy jsme. Tak když tak byste nohu napsat, když tam třeba někdo hrál, dobrý, o ně by se zájem. Get level 8 a takhle no. Ty půjdeš sem? Já nechci zase tak svítit. Kroky. Takže sem nepůjde, jo? A kam mám tam běžet? Počkat, já mám vlastně nějaký klíč, co? Víte co? Přebiju baterku. A jolo. A teď půjdeš sem nebo ne? Nebo vůbec půjdeš tím tam? Ty jsi tam otevřel. A zavřel, takže teď to obejde. Tak mám jít já tady. Takže já vážně nevím, co tady mám hledat. Čiže by... Ne. To je zamčený. A tam nic není. Já vylákám. Šule ne. Wow. Pojď, dáme si kolečko. Nebudu tě krmit, nebudu. Kudy jdeš? Jsi slepej, ne? Jdeš tudy. Jo. Ty jo, ty jsi blbý. Ty jsi blbý, až to bolí. Au, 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 utíkej, Luterko, utíkej. Luterko, utíkej, utíkej, utíkej. Je, utíkej. Čiže tady něco? Nope. To jako nic není, tak já nevím. Já to, že tu končím a prostě za kamenou to nějak vykoumám a protože teď nemůžeš cítit, mě to vůbec nezajímá, kámo. Ale já prostě nevím, kam se mám jinak dostat. Počkej, ty jdeš sem, nejdeš sem, že ne, nejdeš ke mně, nejdeš ke mně. Ne, ne, pomoc, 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 pomoc. Tak já nevím už, já už fakt nevím. Jo, utíkej, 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 Lutere, utíkej, utíkej. Utíkej, utíkej, utíkej. Bum. Tak já nevím prostě. Tamhle, hajzl. No nic tam, já pánové, já to asi tenhle díl ukončím, vůbec jsme nic neudělali, protože já nevím, kde ten klíč mám najít. Prostě tady ten trapný klíč. Já se na to někde podívám, nebo se tady prostě zkusím podívat a třeba v příštím díle to nějak společně zvládnem. No nic, já doufám, že se vám dnešní díl z Outlastu líbil, pokud ano, rozhodně dejte like, určitě nás to podpoří v naší trubě s Windivem. V létě byste mohli čekat možná nějaké live streamy. Teďka jsem omezil to hraní LoLka. Taky vedlejší blbosti, to ne, i vedlejší. Takže jak jsem říkal, pokud se líbilo, dejte like, sdílejte nás všude, určitě nás to pomůže, budeme rádi, jestli pokud se tady ta série ještě víc uchytí z Outlastu, mě to zatím celkem baví, akorát budu muset prostě zjistit, kde, co, jak. No jest, a takže se zatím mějte a zdravíte gamblerky a gamblerky.